máš prdel? To je nejlepší video, co jsem kdy viděl na TikToku. Ahoj lidi, tady a vítejte u dalšího čumění na TikTok videa. Já doufám, že se vám video bude líbit, pokud ano, lajkujte o 106 a jdeme na první TikTok. Oh my god. To je dobrý, to si lajknu. Kam jí až zven? OK, takhle protáhlý nikdy nebudu. Name? Corona. Surname? Virus. Nickname? Covid. Age? 19. And mother? China. And current boyfriend? USA. Your ex? UK, Italy and Spain. Name? Tak to je skvělý, kámo. To mě pobavilo strašně. Age 19. Ta je hustá. To je boží holka, kámo, líbí se mi. Tyjo, tady lítá, ono má letadlo. To je tak nahlas? Tady se nedá vůbec pracovat. Proč to dělá? Dobrovolně. Proč? Jau, koule. Au. Jak to měl prostřed těch letadel? Blázen, tohle je týpek strašnej. Tyjo, ty jsi vysoký. Jaké tam máš počasí nahoře? Fusne na něj, ne. Fuj. Začalo pršet. Začalo pršet? Tak jednoduchý a tak vtipný, to je dobrý. Frog. Jasný. To budou další zvířátka. Chicken. Co tam máme dál? Duck. Pejsek, jo? Takhle chodí, jo? Jak vyskočil? Fish! Cat. Ale fish. Kangaroo! Gorilla. To jsem já. Opice. Chlupatá smradlava. Myš. Já bych chtěl vidět myš, jak tohle vyjde, kámo. To je strnka? Ne, jelen. Jasně. And everyone trying to break these eggs with their biceps. I mean, I even gave it a go, but I'm here to step up the game and do it with my butt cheeks. Step number two, I've got this in the bag. Oh! To si děláš krdel? To je nejlepší video, co jsem kdy viděl na TikToku. O co tady jde? Jo, jablko. Jasně, ono to je schovaný za tím balónkem vždycky. A chudák, jak to na něj úplně vyleje tu vodu. Jo, ale on neví vůbec, kdy to tam dávat. Citron zblá... A teď to podělal. Teď to ukázal, on si to ještě schodil. No tak to je fakt fail, to se jim úplně nepovedlo. Jak se lekl, kámo. Oh, fuj, to je pěkně nechutný. Posuzuje. Prank s koštětem, jasný. Tak to jsem... Oh my god!
Nečekal, že to chytne a ještě to na ní vychrstne, to je týpek. Okay, so we don't have anything else to do, so we decided to do some quarantine fun and created a stick bomb. Co to je? Here goes nothing. Co? Jak to udělali? To je husté. Ale nechtěl bych se s tím jakoby kašlat. S prominutím tohle postavit. Nechtělo by se mi. Oh my gosh! Dude, why did you do that? Why did you do Wait, that? What? I didn't mean to actually shit. To už ty vlastně měla před tím. Stop! What? No way! No! Oh my god, son! See you in a minute. Ooh. My dude Sam, I have not seen him. Chill, dude. I don't want no problems. Ne, nechci problémy žádný. Yo, we're Sam Madison. The Street Fighter. I'm on your way. Better not starve. Boxer je ale nejvíc stylovej, kámo. Jo, ne asi. Ježiši, ne, máma, jak se to umeje. Prý horký olej versus já. Ne asi, aby to na mě necáklo, nespálilo mě to. A pak versus máma. Se to umeje. To je skvělý, lajkuju. Prostě ty maminky jsou úplně maximálně odolný vůči všemu. Já si udělám prostě polívku mikrovonce, šáhnu lehce na tu misku a úplně horká, přijde máma nebo Stáně, chytne to. Bez problému, já říkám, ty si děláš srandu, tebe to nepálí. A co tady jde? To jsem se jako lehce lekl. O co jde tady? Kamu hrát si takhle s tigrem? Děláš si ze mě srandu. Jako upřímně, já bych čekal, že ho sežere prostě, jak se lekne, tak v tu chvíli ho napadne. A ten tygřík se jen takhle hezky položí roztomile. Co se udělá z toho klacku? Věšák? To je styl, ale náhodou. To je hodně hustý. Visící takový jakože, chápete, květináče. Má prostě styl jak svý. Jasně, jeden den dělání triku s jojem. OK, to už neumím. Tak jsem zvědavý, co udělá po roce. To je zrychlený, ne? Třináct! Co? OK. Ona se nebojí ty ryby? I love you. Nový mazlíček. Hrozný. Chudák, jak s tím praštil, přitom rozbitý ještě nebyl, ale pak už teda byl. Kámo, trefí se do toho kelímku s tou vodou na konci, nebo ne? On sejmul tu nitku. On se trefil!
Hey guys, what's up? Today we're doing some levitation photography. I got my dog hooked up to these balloons and oh my god! Whoa! Kam ten pes zdrhnul? Hey guys, what's up? Today we're doing some levitation photography. I got my dog. Ketchup? Na to dali co? Whoa! You're kidding me. Oh my gosh! I don't feel anything. Bro! Co? Co? To vypadá neskutečně, jak to udělali, kámo? To je LED? To, že to byl LED, nebo to bylo nějaký jako sklo, nebo nějaký plast? Pište komentář, co to bylo, mě to by zajímalo celkem. OK lidi, jsme na konci videjka, já moc doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dávejte lajky, moc 106, budu taky moc rád samozřejmě, když na tenhle kanál po dlouhý době dáte opět odběr, velmi rád budu, samozřejmě klikněte i na zvoneček, aby vám zvonec vždycky řekl, že jsem vydal nějaký nový videjko. Pokud byste mě chtěli někde vidět naživo, doporučuji přijet v létě v červenci na Tari Camp, máme tam posledních pár volných místeček, bude tam samozřejmě Stáňa, Newfík a tak dále, prostě celá rodina bude vegetit normálně v areálu Garnataur, sám už se na to moc mega moc těším, a nebo od října startujou opět moje workshopy parkourový, kde se naučíte pořádně skákat, jumpit přes překážky jako velký bojové. Já se s váma loučím, pozdravujte mámu, uvidíme se společně u dalších chlipeťoučkých videí a samozřejmě můj merch, kdybyste se ptali, najdete na stránce enjoythemovement.cz, najdete tam merch i Newfíčka, no ale taky Stáně, ale to není důležitý, hlavně Newfíkův merch tam je, tak se mějte, fanfárově, pa pa.